Bylo to myšleno za celý rok, za poděkování, protože dřeme, děláme na těch strojích. No a tak nějak všichni sledujeme vaše stránky, kde prostě máte ty zážitky, kde máte hasiče, jak tady trénujou. No a kde jinde si natrénovat tu jízdu s vozem, ty riskantní situace než tady. No tak mě napadlo oslovit Safer. A co je lepšího, než to udělat mezi Vánocema, mezi svátkama. No a chlape trošku navnadit, že jsem jim kecal do poslední chvíle, že jedeme někam prostě ke známému na nějakou saunu, nějakou vyřejvku, bla bla bla. No a dozvěděli se to až na poslední chvíli a reakce byly krásné, protože tohle nikde jinde nezažijete než tady. Takže můžu všem jenom doporučit. No a ty svátky tomu dodali takový náboj správný. A můžu jenom každému doporučit, aby tady dojeli a opravdu nelítujte těch utracených peněz. Je to bomba. Takže za nás děkuju Saferu a opravdu doporučuji, abyste tady všichni dojeli a vyzkoušeli si to na vlastní kůži. Jako super, včetně těch smyků, jo, to je trhací desky, aquaplaning, teď ten terén, jo, měli jsme možnost jak jezdit závijou, tak ze Tatrou, ze 148, to, co máme vlastně ve sboru, plus ještě mě měli tady půjčenou tu Tatru 810, jako super, super, no. Už nějaký pátek jezdím, ale fakt tady toto bylo perfektní. Tak je to věc vlastně, když jsme se tady zastavili, vyzkoušet si to celou auto mít v praxi, jo? Protože do takového terénu na takové cvičiště se běžně nedostaneme a tady vlastně člověk si to auto vyzkoušel na ty samé limity, jo? A vlastně pod dohledem instruktora a na bezpečném místě, což je super. Mě hlavně fascinoval tady ten terénní polygon, protože já když přijdu ze světa, celý týden jsem zavřený v kamionu a kolikrát uteču do té zbrojnice, abych si dal jenom kondiční jízdu s tou AV nebo s tou Tatrou. A prostě s tou Tatrou to je zážitek jezdit. Jak tady po tom poligonu nebo třeba u nás na Bečvách, když jezdíme jenom po dědině, vjedem s tím chvíli do lesa, nebo letos jsme jezdívali hodně na Radhoš, dokonce to jsme tam byli jako pouťová atrakce, tak si nás tam lidi fotili a potom nám posílali fotky, videa, jak tam šli a pozdravy. Takže za mě je super, jako tady toto bylo perfektní. Navíc ten vždycky přístup a ten váš šéf za to, že jsme tady přijeli a ještě nám vytáhnul tu vojenskou Tatru jako bonus, že se s ním můžeme všichni svést, že to je vlastně nové auto proti starému, takže to je bomba tady. Určitě přijedeme zase. 810 super, to bych chtěl moc poděkovat vlastně majiteli firmy, že nám tady zapůjčili ještě další auta, že tady máme dvě svoje a že jsme se to mohli svést, protože běžně civilně to nejezdí a jako skvělé auto, perfektní motor, opravdu dynamika, průchodnost terénem, rejt, výborné. Už tak Tatře, tak máme na dědině Tatru, jezdil jsem s tím na vojně a Tatru máme za kopcem jako fabriku, takže je to moje srdcovka. Já jsem se v Tatře vyučil, no a asi už byl nějaký pátek. Když jsem já přišel do Tatry, tak z pasu ještě sjížděli 148. Takže já, odjak živá Tatra. Jo, bohužel my ve sboru do hasičárny máme i takovou malou, ale svoji a větší auto tam ani nedáme. Jo, ale teď se ukázalo i tady na tom terénu, že ta 148, jakože to je kus auta, které vyjede skoro všechno.